Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Zdravím vás po 2-týdenní pauze. 2 týdny jsem netočila žádné video, žádný blog, protože jsem pořád šila. Jsme všichni v pořádku, zdraví, zatím se nám všechny choroby vyhýbají, co kolem lidé jsou nemocní. Takže vám řeknu, co se ty 2 týdny dělo. První týden jsem pořád jenom šila tašky. Chtěla jsem našít všechny tašky, které si divačky objednaly, aby až přijdou nůžky, abych to potom s těmi nůžkami mohla rozesílat. Takže první týden jsem byla zataškovaná úplně. Ušila jsem těch tašek plný prádlový koš, ukážu vám za chvilku. A potom mi zbývalo asi 12 triček ušít a asi 7 boxerky. Trička už jsem včera konečně dokončila a boxerky už jsou tak z půlky hotové. Dnes to chci dodělat, abych to měla všechno hotové. Takže to byl první týden byly tašky, druhý týden byl zbytek. Už přišly část těch nůžek objednaných. Takže jsem to všem psala maily postupně, jo, podle seznamu. A jak chodily penízky, tak jsem to odesílala, takže něco už je odeslané. Každý den nějaké další. S tím posunu tu řadu. Takže čekejte, kdo jste mi psali, že nůžky chcete, jak se vám ozvu, tak se to už pak vám je pošlu. Chtěla jsem říct, jak jste někteří jste psali do komentářů, že byste chtěli nůžky. To je problém, já tam, jak vám odepsat, jako abyste to přečetli, vy se to vůbec nemusíte k tomu dostat, té mé odpovědi, jo. Proto ty nůžky jsem říkala, pište e-maily. Můj e-mail je v popisku pod videem. Kdo to neznáte, pod tím videem je nějaký můj komentář. A kdy tam je napsané více, tak ťuknete na to více a rozklikne se vám, co všechno. Já jsem vám tam ještě napsala za informace. A tam najdete ten můj e-mail a najdete tam i odkaz na ten, no odkaz. Je prostě postup, jak se dostanete do toho e-shopu. Takže ty nůžky jsem řešila jedině přes e-maily. A taky nemůžu sledovat víc těch kanálů, kde píšete, že byste je chtěli, jo? Takže jenom přes e-maily jsem ty nůžky řešila. Kdo nesledujete denně svůj e-mail, tak a chtěli jste ty nůžky, tak koukněte do e-mailu, jestli už jsem vám nenapsala. Protože už někomu jsem napsala a pár dnů už se mi neozvali, jo? Já to chápu, někdo nečte, nepotřebuje každý den chodit do internetové pošty elektronické, tak proto, kdo prostě čekáte na nůžky, koukněte se do své schránky v e-mailu. Dnes vám ukážu, co jsem teda ušila, co ještě mám doma. A na konci vám chci říct jeden dobrý recept, který možná neznáte a možná se vám bude hodně líbit. Tak nejdřív vám tady ukážu, co mám rozešité boxerky. Tady zbývá jenom přišít guma, to jsou ty želvičky L-ka. Tady jsou XL-ka, dvoje želvičky. A potom tu mám nepřišité gumy u tady těch ještě. To si na to dneska sednu a všechno to přišiju. Toto, až to udělám, tak ty boxerky dám na e-shop. Neřekla jsem vám, to tričko, co mám na sobě, to je z toho viskozového úpletu, zase to podkasané, z toho viskozového úpletu červený hlavolam se to jmenuje. Tak toto jsem si ušila sobě a bude i na e-shopu. Jo? Kdo ho chcete, tak se podívejte do e-shopu, bude tam jedno, možná ještě našiju další, to bude hned pryč, takže toto bude taková fajn červená barva.
A ukážu vám dál, co tu máme, jo? Zase všechny dveře mám ověšané dosychajícími uplety nebo látkami. Toto je, ještě jsem další prala fuchsiovou. Musím ještě nějaké dvě trička ustřihnout, ušít. Toto je nový viskozový uplet, skořicový. Taková krásně hnědá, já nevím, jak to ta kamera vezme. Ale v kombinaci ta fuchsiová a ta skořicová, já to teď přes kameru vidím hezky, ty barvy. Takhle je to hodně světlé, jak na to přijde světlo, ale takhle to tak, taková střední hnědá, bych to řekla. Tak z toho to budou taky nějaká trička odkasaná, dám potom na e-shop a půjdeme ven. Půjdeme dál. Vezmeme si to světlo. Kde máme vypínač? Tady. Tady v chodbě na sušáku mi schne nová látka. Vzor zebra. Ještě úplně nevím přesně, co z toho budu šít, ale ona je strašně zvláštní. Ona je na povrchu hladká jako diving. Jak jsme šili ty šaty na první školní den. Z toho divingu už jsme šili víc věcí a toto je takové hladionké, jak neopren, ale tenké. A z druhé strany je takový tenký flis a pruží to do dvou stran, i do šířky, i do délky to krásně pruží. A není tlustá a přitom bude taková teploučka. Termotrikotáž to nazvali. Je to nějaká termotrikotáž s divingovou úpravou, že to je prostě hladionké na povrchu. Plně klouzavé, takové fajn. Tak toto mám vyprané, dosychá to tady. Potom tu máme, to jsou šaty boho, ty si jedna paní zkoušela a chce je ušít, takže to mám taky nachystané v seznamu, co budu šít. Toto je, jestli si pamatujete, jak jsme šili ty roláčky z Angory Super Soft, Angora Soft, to Super Soft se to jmenovalo, tak teď tam měli, to je taky Angora, pruží do šířky krásně, do délky moc ne, teď tou kamerou nezaberu, do délky malinko, ale do šířky pruží a je to taková melanž, taková červená, ale z druhé strany je to jinačí než u těch roláčků. U roláčku to bylo takové hladké, s takovýma jakoby dírečkama, ale tady to dali na flisu. A z toho to chci šít takový kardigan. To bude takové jemné, měkké a teplé. A ne hrubé, takové na přehození přes sebe, přes šaty, nebo i když máte kalhoty, tak přes takové místo svetru, takové elegantní, takový kardigan chci šít. Tak toto mám, tu Angoru na flisu. Angora Soft na flisu se to jmenuje. Vidíte zblízka, jak to bude zabrat. Ta se mi hrozně líbila a mám to ve třech barvách. Budou kardigany, jo. Vydržte. Toto je ta Angora na, Angora Soft na flisu v šedé, taky taková melange. Vidíte toto. A poslední, to vás vezmu tady přes chodbu. Poslední to mám v tmavě zelené, ale teď nevím, jak ta barva půjde vidět. Takhle to půjde vidět, když tu vezmu na světlo. Taky melanž, tmavě zelená a z druhé strany je tenký flis. Není to hrubé, ale mně se to hrozně líbí. Takové měkučké. Takže tady tu Angoru mám ve třech barvách. Budou kardigany, vydržte.
A co tu ještě máme? Jo. To nic, to je na figurině moje vesta do práce. Jo, to jsem nechala doschnout. Tady, na dalších dveřích, my tu totiž máme spoustu dveří, jo, a já tak nechávám dosychat vždycky ze sušičky látky. Tato látka třeba nebyla v sušičce, to jsem měla strach. To je bukle, šedé bukle s takovými černými čárami, jako vlnami. Kdo zná ty bukle, jak to půjde zblízka, z dálky. Z druhé strany je to takovéto. A taky to pruží do šířky. Ne úplně extrémně moc, ale pruží. A zkusíme do délky. Mně se teď špatně s tou kamerou. Do délky nic moc, jo? Teď to nepruží do délky. Zkoušela jsem. Ale do té šířky to tak středně. Takže z tohoto chci taky takový, no ještě nevím úplně přesně, takový kabátek, ne asi dlouhý, bude to něco takového kratšího. To mám vymýšlené. A vezmu vás do dílny. Tady jsem postavila i světlo, ať to trochu víc vidíme. A koukneme, co mám na stole. Na stole jsem si položila, chci točit video a stříhat. Toto je bukle šedé. Šedý melanč. A z toho chci šít ten kardigan, o kterém jsem mluvila, do délky malinko, nic moc. A do šířky krásně. Takže toto, teď to tu voní, kdybyste to cítili, jak to je vyprané. Tak toto mám položené na stole, chci točit video, jak to budu stříhat, ten kardigan, to je rub a to je líc. Na to se těším, to bude hodně dobré. Jestli to dobře dopadne, tak uvidíte i video. Tady vám chci ukázat, já jsem dostala takové náramky dva. Krásné, tak si tady s tím relaxuju, hraju. Nádherné. A tady vám ukážu. Otočíme světlo, jestli to půjde. No. Asi rožneme lampu. Tady mám rozešité LK želvičky boxerky. Otočíme světlo sem. Tak. Tady máme, to je ten prádlový koš, ve kterém jsou našité tašky, které divačky si objednaly. Teď ho je skoro plný. Bylo to ještě na kupku. 2, 3 dny zpátky to bylo na kupku. Toto jsou vesměs objednané, možná něco je tam navíc, ale ne moc. Potom tady divačka chtěla čelenku uší z teplákoviny, toto mám nachystané. Nákrčník, taky už toto mám ušité nachystané. A tady jsem ještě šila tašky takové šedé, s takovými těmi, s těmi různými květy, jak jsem to nazvala. Tak tady ty šedé dám na e-shop. Potom jedny pejsky dám na e-shop. A dvě kaly. To jste viděli ty látky, jak mi přišly. Dala jsem těm kalám světle šedé popruhy, to se mi líbilo nejvíc. A toto mám hromádku boxerek, coverlockem budu zahýbat. Elka. A když už jsme tady, tak vám chci ukázat, v komentářích byl dotaz, jeden pán se ptal, odkud mám ty lampy. Koupíte to na Lidlu, Lidl e-shop. Nejsou ani drahé a jsou fakt dobré. Tady je nějaká lupa. Tu já nepoužívám. Ale mně se líbí, že si to takhle dáte, prostě nastavíte, jak chcete. Já tady tou lampou jsem schopná oba stroje tady si svítit. Podle toho, kde šiju. Takže toto je, to jsem chtěla říct, odkud mám ty lampy.
Tak, co tu máme dál? Tady mám pití, to nic. Tady mám nastříhané tričko, to ještě budu šít, ale ještě musím ustřihnout dvě. Toto mám ještě látku, budu ještě stříhat některé nějaké trička na prodej. A tady mám nastříhané boxerky a toto je látka pro paní, co chce ty šaty boho. Tak, to mám v plánu. A tady vám ukážu. To jsou odstřižky, jo, to musím vyhodit. Tady na žehlící desce mám trička, které jsem šila. Toto je pro mě, to jsem si teda jedno taky ušila, když vždycky si ho ušiju, pak ho prodám, tak jsem si ušila pro sebe. Toto je nepodkasané, to budu mít ten žlutý pruh nahoře, na hrudníku. Toto je na prodej, to dám na e-shop, to, co mám teď na sobě, to je pro divačku. Potom jsem šila čelenky z teplákoviny, tady ty hvozdíky, velkou mandalu, tři. To dám všecko taky, to bude taky na e-shopu. A tady tu tyrkysovou mandalu. To jsem šila, když už jsem šila ten nákrčník a tu čelenku, tak jsem i ty klasické čelenky ušila. A budu muset těch čelenek našít víc, protože už je podzim a teď hodně lidé chtějí čelenky. Potom tu mám ušité pro divačku fialové vlny a tu růžovou strakatou. Tahle látka už není, jo, už nemám vůbec. To je poslední tričko, co jsem s ní ušila. Potom pro divačku zebra podkasané. Tady ten cikcak, to chtěla paní nepodkasané, lehce projmuté a chtěla ten žlutý pruh dole. A tady mám pro jinou divačku zase tričko zebra podkasané a tašku ovečky na černé. A potom, že se mi to tu nevejde, tak to mám ještě. Tady mám pro divačku hromádku, tady ještě musím doplnit. Ještě tu musím nějaké boxerky dodat. Tady divačka má hromádku, nůžky, boxy, křídy a látku. A tady do košičku mám pro další divačku čelenky, co chtěla, a tašky. A to je asi všechno, co jsem ušila. A dneska musím zase šít, abych to postupně, otočíme si světlo, abych to postupně všechno udělala, to, co jsem naslibovala. Moji kluci mi volali, jsou na víkend, jeli karavanem, měli jiné plány, nakonec skončili v Lednici, chtěli jinam, ale nakonec tam se jim nelíbilo, tak jeli do Lednice. Volali mi, že to tam je krásné, že počasí úžasné, nám tu dnes hodně fouká, je teplo, ale hrozně moc fouká. A oni, že tam mají krásně a nefouká jim tam, a že teď touto dobou jsou asi v zámku. Tam jsem kdysi byla v Lednici, tam je to nádherné. Takže kluci mi odjeli a já mám volný šicí víkend. A nakonec bych vám chtěla říct jeden podle mě dobrý recept. Výborný recept, který málo lidí zná. Možná ho znáte. Ale já už ho znám od nějaké, třeba od svých 10 let třeba. Můj strejda to donesl, moje mamka to začala dělat a od té doby ona to dělá, já to dělám. A je to recept na kysané zelí. Jak se bavím s různými lidmi, tak všichni znají takový recept, kdy se zelí natlačí do soudku a to tam zkysne a potom zkvasí a potom to během zimy lidé odebírají z toho soudku. A když se zeptám, jestli to vždycky spotřebují všechno, nebo ten zbytek jim zplesniví, tak říkají, že to prostě ten konec, ten zbytek, že se zkazí, že zplesniví. No a od toho je právě perfektní věc. Ten můj strejda tehdy donesl ten recept s tím, že se to zelí a další věci, to vám všechno řeknu, smíchá.
Natlačí se to do sklenic 0,7 zavařovacích. Ty sklenice se uzavřou, poslouchejte dobře, jo? To se normálně zavíčkuje. Natvrdo. Tak, jak když zavařujete kompot. Potom ty sklenice zavíčkované, zavřené už, musí 7 dní při pokojové teplotě, já se podívám, jestli je to 7, ano, říkám to dobře. 7 dní ty sklenice vám budou stát při pokojové teplotě. Takže já si dám v obyváku na zem plech z trouby, ale nějaký trošku vyšší, aby nebyl to ten nejnižší plech. A na ten plech prostě naskládám ty sklenice. První den se neděje skoro nic, druhý den, třetí, to začne kvasit v těch sklenicích. Vidíte ty bublinky a potom to začne spod toho víčka podél těch sklenic, po nich zvenku vytékat ten lak. V tom obyváku pravda, to začne trošku jakože nevonět, jo? Ale není to jako šílené, že by se tam nedalo žít, jo? Prostě necháte to na tom plechu těch 7 dní. Ono to vykvasí a za těch 7 dní ten kvasný proces skončí a ty sklenice schováte do sklepa. Můžete to zvenku umýt, pokud budou takové škaredé, tak špinavé zvenku to sklo, tak to trošku otřete a normálně dáte do sklepa. V receptu píšou, že 2 roky to vydrží. Já mám zkušenost, po 5 letech to zelí je úplně normální. Jo, takže jak dlouho chcete, tak to budete mít ve sklepě. Já vám teď řeknu to zelí, jak se to smíchá, co všechno dáte dohromady. Dám ten recept taky do popisku pod videem, abyste si to mohli v klidu přečíst. Jo? Ten popisek pod videem slouží k tomu, když já už všechno natočím a potom si uvědomím, že ještě jsem vám chtěla něco říct, a už to do toho videa nejde přidat, takže já to tam prostě napíšu. Takže čtěte ty popisky pod videem. A ještě než začnu říkat ten recept, bude video o tom kardiganu a bude i nějaké kardigany budou na prodej. Takže kdo to chcete chytnout, kdo to nechcete přijít, tak si dejte tam, kde zadat nějak na YouTube nějaký zvoneček, nějaké oznámení, že vám prostě se zobrazí, když já dám nové video, tak tím o to nepřijdete. Samozřejmě odběr asi, když máte zadaný, tak takhle to funguje. Takže já si tady vezmu ten můj sešit chytrý. Z hlavy to samozřejmě nevím. Tak a mám tu napsané. 15 kilo zelí. Fajn je, když máte krouhané. Pokud vám manžel doveze hlávky, tak budete krájet a krájet a krájet. Taky se mi to stalo skoro vždycky. Někdy mám to krouhané. Takže 15 kilo zelí, 28 deka soli, 1 balíček kmínu celého, 4 cibule a semeno kopru, pokud máte. Což já většinou nemám. Celé já si to dám buď do nějakého velkého lavoru, a nebo do dětské vaničky, prostě do nějaké velké nádoby, toto všecko dám a smíchám to rukama. A potom to takhle smíchané v té vaničce necháte 2 hodiny stát. A po 2 hodinách to natlačíte do lahví, do těch 7 zavařovacích sklenic, jo? Je to napsané 2 cm pod víčkem, nechat lák, takže nebude to úplně povrch nadspané. 2 cm nechat lák a ten lák právě vznikne během těch 2 hodin, kdy to stojí v té vaničce. Potom, jak jsem říkala, důležité zavíčkovat, úplně natvrdo zavřít, jo? Nechat stát 7 dnů na plechu při pokojové teplotě, bude vytékat lák a kvasit, pak dát do sklepa, vydrží i 2 roky. To mám napsané v receptu. A řeknu vám, že třeba v roce 2003 jsem to dělala s 15 kilo zelí a bylo z toho 19 sklenic zelí. Potom tu mám v jiných letech, jsem to dělala z jiného množství
A vždycky to mám napsané, kolik z kolika kilo zelí bylo, kolik sklenic. Takže toto si myslím, že spousta z vás neví. Asi někdo jo, ale pokud to nevíte, tak jsem vám třeba pomohla, dala dobrý tip, jak teď na podzim, když je období, kdy se nakládá zelí. A zelí je zdravé. A my jsme tu na to zvyklí. Naši předkové to jedli, takže i pro nás je to výborná strava. Takže máte tip, jak si můžete naložit zelí. Dneska už jsem toho navykládala moc. Musím jít zase šít. Jsem ráda, že jsem vás mohla pozdravit. A budu se těšit někdy brzo u videa. Naschledanou.